Čau, jsem Jirka a rád bych vás pozval na druhý závod české enduro série, který se pojede na Libereckém Ještědu. Nezapomeňte sledovat novinky na webu, enduro série, Facebooku a tagovat příspěvky. Čau. Tom, enduro bych doporučil všem, protože je to pohodlý závodění. Můžete pokecat s kamarády. Takže teda se naštěst. Těšíme se. Čau.